Dobrý den, jste nároční? Vítejte v Pražských Vysočanech. Dnes mám pro vás moderní byt v novostavbě z roku 2018. Čeká tady na vás více jak 96 metrů čtverečních, garáž a slunná terasa. Tak pojďme na to. Byt se prodává částečně vybavený a jeho celková podlahová plocha je 85 metrů čtverečních. Terasa má 11 metrů čtverečních. K bytu dále patří i veliké parkovací místo a sklep, který má necelé 3 metry čtverečné. Obývací pokoj s jídelnou a kuchyňským koutem má skvělých 32 metrů čtverečních a je z něho vstup na slunou terasu. Dispozice bytu je 3+KK, což je ideální pro rodinné bydlení. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ya me dicen dónde voy. Ay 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 ay. Ay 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 amor. No nic, jdeme dál. Byt je ve třetím patře. Samozřejmostí v domě je moderní kamerový systém a dva výtahy. Díky velikým oknům je byt vzdušný a je v něm hodně úložného prostoru. Vysočany jsou skvělým místem pro život. Hned vedle domu je lesopark Krejcárek s diskogolfem a dětským hřištěm. V okolí najdete mateřskou školku, školu, sportovní hřiště, zastávku autobusu a obchody. Bydlení je tady velmi oblíbené kvůli přírodě. Protože do Central Parku. Teda do lesoparku, to máte jen minutku. Doufám, že se vám byt líbil. Bydlet v Praze, ale přitom hned vedle parku, není standardem. Takže pokud by se vám tohle spojení líbilo, stačí už jenom zavolat a podrobnosti probereme osobně. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube.